Už čtvrté dušičkové rozjímání se uskutečnilo ve středu 1. listopadu na náplavce u Pražského mostu. Netradičně koncipovaná akce má jediný cíl, a to připomenout si v čase dušičkovém vzpomínkou vaše blízké. My v poradně pro lidi v tísni se setkáváme s lidmi, kteří řeší velice složité sociální situace. A dost často už se setkáváme s těmi důsledky toho, že se vůbec nejsou zvyklí lidi se bavit o smrti. Celkově mají takové vztahy, řekněme, dost napjaté, a uvědomili jsme si, jak má jako význam nepodceňovat tady to téma v životě, mluvit o tom. Veřejnost mohla na náplavce zapálit svíčku a symbolicky poslat balónek do nebe. Na místě vystoupili herci Klicperova divadla Jan Sklenář a Miroslav Zavičár. Kdokoliv se mohl v tichosti připojit se svojí vzpomínkou a užít si tyto silné okamžiky s ostatními nebo sám. Šla jsem s kamarádkou ze školy. Volala jsem mamince, jestli můžu jít na zmrzlinu. Z telefonu se ozval smutný, moc smutný hlas. Zeptala jsem se maminky, co se děje. A v tu ránu se to stalo. Byl to zvláštní pocit, takový, který jsem nikdy nezažila. Bylo to hrozné. Maminka mi do telefonu řekla, že mi umřela prababička. Vřelým slovem oslovila přítomné také Aneta Maclová, náměstkyně primátora Hradce Králové. Akci uspořádala oblastní charita Hradec Králové, konkrétně poradna pro lidi v tísni.